autonomní vozidla v té nejodvážnější a nejprogresivnější vizi jsou vozidla, která budou jezdit sama, bez řidiče. Takže vozidlo nebude mít volant, nebude to mít žádný knoflíky, budíky, nic takového tam nebude. Předpokládá se, že to se nestane naraz, jako že ze dne na den všechna auta začnou být automaticky bez řidiče. To přechodové období, kdy tam bude ten provoz pomíchaný, to bude asi nejproblematičtější záležitost, protože když budou všichni řízeni programem a tou umělou inteligencí, tak se dá předpokládat, že ten provoz bude daleko bezpečnější a daleko předvídatelnější, protože ta auta se budou moci spoléhat na to, že i to druhé auto bude s minimální chybovostí nebo s nulovou. Kdežto takhle tam budou lidské bytosti, které nejsou velmi spolehlivé ve všech případech, mohou se chovat nevypočitatelně a teď do toho přijdou ta auta, které to může zaskočit, ta velká nevypočitatelnost. Ale samozřejmě, že se to konstruuje tak, aby se to nestalo. Aut bude míň, nebudou stát na ulicích, budou řízený nějak na dálku, nějakým systémem, který to bude optimalizovat, takže jich bude na silnicích daleko, daleko méně, ubude nehod, to budou nešťastný pojišťovny z toho. Nebude mít smysl, aby bylo tolik značek aut, jako je dnes. Opravné servisy, benzínové pumpy, toto všecko a ten návazný průmysl, to všechno zmizí. A bude čistější prostředí, garáže nebudou. Bude to fajn. Bude to brzy. Já si myslím, že naši vnuci už nebudou umět řídit auta. Budou takový kroužky, kteří budou mít starý auta a budou si říkat, je, já umím řadit a ty neumíš, protože ty máš automat. A budou jezdit po vyhraněných trasách a u významných událostí se projede nějaký auto a všichni budou tleskat, že jede auto s řidičem a jak on to umí. Skoro tak dobře jako ten stroj. Bude to dobrý, já myslím. Tak jak zanikly koňské povozy a kočáry, tak zaniknou i tyhle auta, které řídili lidi.